se Šivrejka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na minihru nebo takovou mapu, která se jmenuje Micro Village Tycoon. Tato mapa by měla být o tom, že bychom měli mít svůj vlastní malý tycoon, ve kterém bychom měli v podstatě stavět svoji miniaturní vesnici, ve které v podstatě bude strašně moc možností, jak ta vesnice může vypadat, jak v čem může prosperovat a všechno možný. No nicméně ta mapa vypadá strašně superově a jakož je to tycoon, tak já prostě miluju tycoony, tak si ho dneska zahrajeme. Dneska se na to kouknem a doufám, že se vám bude videjko líbit. Pokud ho hoďte like, když tady bude 800 lajků, tak to je fakt parádička a je dokonce možný, že to natočíme i navíckrát, takže OK, jdeme se na to kouknout. Micro Village Classic Edition, blah blah, this map, Micro Village Tycoon, se to tak jmenuje. A v podstatě se ještě jenom koukneme, co tady jako plus minus, tady jako ještě jenom napsáno, což je nějaký jenom blbosti. No, v podstatě nic moc, OK. Press when all players are ready to proceed. OK, počkej, jak všichni, jako toto je asi hra, mapa i pro více hráčů, ale já to budu rád jako, že sám. No, OK, jdeme se teda do toho vrhnout. V podstatě, tady koukám, když tu download, mám install, blablabla. Nevím, co to všechno ty kráso je. Vůbec o sobě, nevím, co tady teďko máme jakoby na začátek teda dělat. Micro Village Tycoon, click to download. Co? What? Hej, už mi to tady teďko píše, že welcome to the Micro Village Tycoon. My jsme v podstatě, jo jasně, já už to chápu. Tam bylo greetings, welcome to the map store, my jsme v podstatě si jakoby koupili vesnici, dejme tomu, my jsme si koupili vesnici, kterou momentálně teďko tady takhle jakože máme. A těch vesnic může být evidentně víc, to tak jako na to koukám a každá ta vesnice nám bude potom jakoby asi nám bude vydělávat nějaký určitý jako peníze. Co jsem z toho teda jako asi zatím na začátek teda pochopil. Potom můžeme samozřejmě jít do toho storu, kde si můžeme evidentně koupit nějaký jako další věci. Teď koukejte na to, tady your objective is to build your very own micro village. Prostě vytvořit si miniaturní vesničku, fakt miniaturní. A v podstatě build housing to attract villagers with various professions which will earn you blocks to expand and expand. Jasně, my v podstatě musíme si koupit teda baráky, aby nám tam přišli villageři, ty villageři nám budou vydělat peníze a za ty peníze zase můžeme kupovat další věci a podobně, no chápeme se, klasický tycoon. When you purchase a plot, one of the seven scenes is randomly selected, each plot has 3 areas, jasně. Když si koupíme nějaký plot, tak tam bude nějakých 7 scén. Fake microtransaction can also be found in the scoreboard, jasně. Head to your first plot and start building. OK, jdeme se do toho vrhnout. Jinak se koukneme tady, co to farmers, miners, to jsou jako achievementy, nějaký microvillage scoreboard, je to score, jako nějaký score, chápu. OK, ale jdeme se do toho vrhnout, máme teda 2 bloky, jo, 2 bloky můžeme investovat tady do tohohle, teď je třeba na začátek, že housing je -1, takže -1. A postavili jsme teda baráky. OK, you can now hire villages for this plot. Dobře, máme teda teďko ten plot, kde máme teda barák. OK, a najmeme si teda nějaký villagery tady do tohohle, takže si dáme třeba... hej, já si vezmu minera. Vezmeme si minera, hiring miner. Congratulations, a lapis miner has moved in. OK, takže tady tohohle plotu se nám nastěhoval lapizový miner, který je momentálně teda tamhle dole. A měl by nám teda vydělávat prachy. A já teda jak tak koukám, za ním teda vůbec nic nedělá. Kámo, makej, prosím tě, pracuj, jo. Počkej, jako, já jsem teďko dostal 1 blok, takže, OK, můžeme najmout asi ještě farmera. Hiring farmer, ukaž mi ho. Jak se tady jako spavnulo, to je hustý. To se mi celkem hodně líbí, my jsme si v podstatě tam mohli vybrat, jestli chceme nějaký jiný věci nebo ne. Jo, tady já jsem si do tohohle plotu, zrovna do tohohle jsem si najmul teda minera, lapizovýho a pak farmera. No, chápeme se. Už mám zase další 1 blok, takže tady bychom v podstatě mohli už jako to dál rozšiřovat, jo. Teď koukám, že to třeba stojí víc, teď to třeba stojí 5 a podobně, tady to stojí momentálně 3. Build housing, enable microtransactions, takže jo, za 3 momentálně si tady teda můžeme koupit nějaký teda další plot. Peníze, nice, díky, už máme 2. Tady vidíme nějaký teda score, co jsme teda jako nějak jakoby udělali, ale já se ještě kouknu teďko do toho storu, tady co máme momentálně teďko. V podstatě, co to tady teda jakoby značí? Tady si můžeme jako dát nějaký jako věci schválit, když dáme toto. Jo, to se jako můžeme jako dát někde jakoby stáhnout nějaký jako zajímavý jako věci, styl love a takovýhle kraviny, prostě to si můžeme maximálně jako stáhnout nějaký jakoby dodatky k téhletý mapě, ale na to asi fakt jako momentálečku kašlem. OK, takže dáme se zpátky, klik tu download, stáhni to a jdeme zpátky, teda se vrátit do toho našeho, ano, jsem momentálně přesně tak. Vydělali nám nějaký prachy, zatím to teda nevypadá, že by nám něco se tady teďko momentálně vydělalo. Potřebujeme ty 3 coiny. Takže až budeme mít 3, tak teďko koupíme, a už je to tady, tak můžeme koupit krásně teda další housing. Prosím, ano. Momentálně máme teda housing takovýhle krásný sandovej, takovýhle, jo, sandstone. A v podstatě musíme zase počkat, než nám tady se jako vydělají nějaký další prachy. Ale co jsem trošku tady ukázal, že in-game purchase microtransactions now enabled in scorer room. OK, dalo se třeba rovnou jdeme teda kouknout, takže nějaký in-game transakce, co to tady teda máme? Rate this map, fake in-game microtransactions, cože? I'm starving, give me a pie, to je -1 blok. Dobře, ukaž mi, co to je. Reminder, as a classic map from 2013, there are some weird experiments. These microtransactions were used as a way to drum up audience, try to get a subscriber since they are... Jasně. For your free blocks. Zajímavý. Počkej, když si tady třeba tohoto necháme tady dát, tak bychom teda... Počkej. Mám to placenout momentálně sem. Ten button. Počkej, kde to je? Kam to přesně mám placenout, boha? To bude někdy tady do toho rohu, ne? Počkej, ukaž to. Thank you for the feedback. Jo, získali jsme další bloky, paráda. Dobrý, no takhle se vydělají peníze, lidi, jo. OK, hele, můžeme si tady teda dát něco jiného. Farmera už máme, minera už taky máme. Tak dáme craftsmana. Dáme si craftsmana teda za 4 bloky, protože myslím si, že by nám teda mohl vydělávat daleko víc než tam ty dva. Přece jenom oni byli teda za 1 blok, nebo za 2? Možná za 2, já nevím. No ale on je už za 4, takže to prostě nám bude vydělávat daleko víc. Jo, vidíte to? Teďko nám vydělal normálně tyho 2 jsme z toho dostali, takže já si ještě tady dám ještě Cave Explorera, jo. Tamhle caveař, paráda. Hele, diamantový blok máme další, takže diamantový blok je prostě za 2, chápu prostě. No, teďko se můžeme teda kouknout, teda housing je další za 5, OK. Za 5 bloků. Takže ještě potřebujeme jakoby 1, no tu mapu můžeme vyhodit, při k čemu mi sakra jako bude, tak ji hodíme tady krásně do rohu. Bum, děkuji. A... No, furt potřebujeme 1 blok, boha, jako nevím, kde ho jako mám teďka jako sehnat. Možná maximálně, že bychom možná mohli dát ještě tady nějaký blbosti, počkej. Donate to Ersmalec, cože? Jo, další reklama, boha. Throw orchid. Počkej, orchidej, když teďko hodíme tady do prostředka, tak by to mohlo mi přidat tady 50 bloků. No sakra, to chceš, kámo. Yes, přidalo mi to 50 bloků. Jo, za tuhletu kravinu. To si děláš legraci, ty krásou. Lidi, tohoto prostě se musí využít. Jako neříkejte, že ne, když můžete mít takhle zdarma prostě peníze. To je prostě top. OK, hele, jdeme se teda vrátit sem zpátky. Koupíme si teda ten housing. Bum, za 5. Jo. Postavil se mi tady krásně džunglový housing. Jungle Temple se mi krásně postavil. No tentokrát si ale jakoby najmeme do tohohle zase Cave Explorera a Craftsmana. Už jen z toho důvodu, že oba dva, jo, jdou úplně jiný, ale hlavně oba dva budou nám vydělávat prostě více peněz. Prostě to chcete, ty kráso. Teď tady můžeme samozřejmě sebrat peníze. A můžeme jít zase zpátky hezky a půjdeme teda rovnou asi dál. OK, takže build housing, enable TNT. OK, takže to je za 7 bloků. One time TNT charge is now available at every plot. Jasně. Takže my když v podstatě za 20 si tady můžeme zvolit to, že teda bychom to zničili. Za 20 bloků to můžeme zničit. Aby udělat to si to celý úplně jiný. To je docela zajímavá nabídka, ale asi to dělat nebudu. Chápu, jako mohl bych to udělat, kdybych chtěl třeba jako, třeba ten začátek bych teoreticky mohl upravit, abych ho měl teda jako prostě lepší, že jo, ale no, chápeme se. OK, Cave Explorer, já tam dám úplně zase to samý, Cavea a Craftsmana. Ukáž, jak to bude vypadat, ano, úplně jinak zase. To je mega hustě udělaný, jak tam lávo obcházel taky dement, tyjo. To je hustý, jak tady máte, že nether portál a on když prostě projdete, tak jste v nedru. O, to je dobře udělaný, to se mi hodně líbí, ty krásno, to bych třeba nečekal, že to takhle někdo udělá. O, nice. OK, takže zajdeme teda zase dál, máme ještě 40 bloků, to je krása, že jo, přece jenom. A koupíme tentokrát další housing, to už je za 9 bloků. Docela drahý už je, ty kráso. A samozřejmě Cave Explorer a Craftsman. Pojď, o, slávou je to tady, zajímavé, OK. A nahoře je to teda takový ten jako stejný styl jako předtím, no. Teda, tady to není stejný, ale no, chápeme se, prostě je to podobný, jo, jako tady to v podstatě je to stejný, no. Takže asi tak, OK, no nabral jsem zase další bloky, my v podstatě zase můžeme jít rovnou zase dál, zase jdeme teďko vydělávat další peníze. V podstatě za chvilku, až nebudeme mít prachy, tak to vlastně dopadne jenom tak, že budeme tady jenom jakože vyčkávat a nebudeme vědět, co se sakra bude dít, no, ale uvidíme, no. Hele, za 11 jsem koupil takovýhle krásný hrad, to je úplně totální novinka, to tady nebylo ještě. A teď si můžeme za 9 koupit ještě tady tohoto a... už nemáme peníze. Takže teďko opravdu už reálně musíme prostě šetřit lidi, jo. Už budeme reálně teďko šetřit, i když no to bude jednoduchý, mi stačí, jako, když si prostě jen takhle tady prostě projdeme, nabereme nějaký bloky a vrátíme se zase zpátky a skoupíme další věc, že jo. Takže ono to nebude zase jako tak těžký, co si budeme. Třeba teďko tady vezmu diamant, děkuji, už mám 11 a už můžeme kupovat zase další. Hele, Craftsmana, ukáž se, jaj, mini villager, o, ten je top. Ten je top, lidi, nevypadá dobře. Napište tak do komentářů, jestli se vám taky líbíte jak Baby Yoda. OK, sebral jsem další bloky a můžeme se rovnou teda asi vydat jakoby hned dál. Další diamanty se mi tady teďka ukázaly, tak to rovnou všechno seberem. No a samozřejmě půjdeme teda asi kupovat zase další plot, hezky. Ukaž to, to je za 13, OK, peníze na to máme. Co se spavne, OK, takováhle ledový biom, iglu se tady spavnulo. Mohli bychom se jít kouknout na jednu věc, a to konkrétně na to, že bychom se koukli teda na ten score, na to score. A uvidíme třeba tady něco víc, hele, tak ukáž, co tady teda máme. Takže score, housing, ještě nám chybí teda Swamp Hut a Desert Temple. Tyhle ty dvě věci nám ještě teda scházejí a z... Minerů, jo pozor, tady máme teda Craftsmany a Underground Explorery nám chybí teda taky 2 a tady nám chybí 4, tady nám i chybí celkem dost, no tak to ještě budeme muset potom tady jaký naspavnovat, jo, nějaký jiný, no. To budeme určitě muset nějak teda potom vyzkoušet, ale ještě uvidíme. Takže teďko tady můžeš samozřejmě sebrat ty diamanty, aby ti to vydával co nejvíc. Vlastně přijde, že dávat ty diamanty, nebo ty Craftsmany a Cave Explorer mi přijde asi jako nejlepší varianta, protože můžete potom mít jako víc peněz z toho, ale teďko teda dáme farmera a minera, protože a jelikož tam čumí zase lapizovej, děláš si ze mě legraci, ty kráso, ale šípku, to jsme tady předtím neměli, takže to je aspoň super, že máme něco novýho. No, ale máme to teďko takhle, už nám zbývá jenom 3 ploty a pak v podstatě to budeme muset dělat tím stylem, že budeme muset teda dojít, nebo budeme muset kupovat nějaký úplně jiný zase věci, aby jsme teda jako měli celou kolekci, chápeme se. To je takový to, jak když chcete... všechny mít Pokémony, víte co, chcete celý Pokédex mít udělaný, tak musíte prostě všechny ty Pokémony sebrat a chytit je, no, možná to není nejlepší přirovnání, ale tak to je jedno. OK, hele, vrátíme se teda zpátky, už máme zase 34 bloků, takže bychom reálně mohli zase dál upgradeovat, to je úplně nádhera. A jdem na to, takže koupíme tady další housing. Koupíme taky farmera, nebo minera nejdřív, co se mi tam vyhodí. Redstone miner, toho jsme ještě neměli a farmer. Nebude vypadat jak. Melounovej farmer, toho myslím, že máme, což je docela na škodu, no. Další je teda housing za 17, to už je docela dost, co si budem. A pak je tady za 19, no tak velká změna moc jako to v tom není, no. Ale jo. Hej, vypadá to zajímavě, musím říct, že to vypadá zajímavě, jenom je škoda, že tady třeba nemůžete mít prostě nějaký jako věci, jakože, že to je jako ten klasický tycoon, že byste prostě, já nevím, tady dávali upgradey, aby to všechno šlo rychlejc a ne, vy v podstatě jako vaším úkolem je tady jenom sebrat prostě celou kolekci, jo. A to je tak asi nějak jako všechno, co tak jako zatím to tak jako vypadá. Což je celkem jako škoda, abych se přiznal, no. Ale tak nevadí, jako... Kdo to měl vědět na začátek, že jo? Kdo to měl vědět už předtím, nevadí. OK, hele, zajdeme teda zpátky, mám teda 30 bloků, takže teďko rovnou tu tamečko koupíme hezky zase. A můžeme to zase upgradeovat, takže hele, za 17. A koupíme tentokrát zase minera. Co se mi tam vyhodí. Zase redstoneový miner, děláš si legraci, ty kráso. Že já už to v podstatě vidím, že za chvilku budu jen tady prostě ničit. Jenom to ničit. A potom zase sbírat peníze, ničit, sbírat peníze a to je všechno. Pak už budeme dělat jenom tyhle dvě věci jenom. Což už bude teda pěkná doba, co si budeme, no. Ale tak nevadí. OK, takže to seberem. Vrátíme se zase zpátky, můžeme koupit teda zase něco jiného ještě. Ať to máme hotový, že jo. A uvidíme, co z toho všechno vytřískáme. Počkej, je tam něco? Ne, tam je nic. Dobrý, já jsem myslel, že tam ještě jako něco je. OK, tak koupíme teda tentokrát craftsmana. Craftsmana jsme dlouho neměli. Vezmeme si diamant, děkuji. Můžeš koupit rovnou další housing. Prosím, co tam bude co lepšího, jinýho. Jungle, myslím si, že mám. Ale tak nevadí, no, co se dá ho dělat. Tečko, zase musíme tady krásně vydělávat peníze, což bude v podstatě celkem rychlý, ale už potřebujeme jim koupit jako dvě věci a máme jakoby celou kolekci hotovou. Třeba se nám to potom vyresetuje, nebo co se stane, jo. Hej, vůbec třeba jako nevím, no uvidíme, jsem na to zvědavý, co se dá tečko bude dít, ale tak myslím si, že nic extra velkého asi jako reálně ne, ale nevadí. Tak. Seber ještě další penízky a dobrý, takže za 10 a za 10. Zase lapizový miner, děláš se legraci. Creeper headka a hacker manuál, cože? Může být dána na stone bricky. Počkej, hacker manuál. Secrets inbound, about they say likes to blow up thing. Aha. Trošku... Jo, já to takhle tady můžu jako pokládat, to je všechno. Jo. Dobře, no. Lidi, já myslím, že tady to asi krásně ukončíme. Protože mně přijde, že už tady skoro nemáme vůbec co dělat. A je to trošku teda pro mě zklamání, co si budem. Ale no, holt, co se dá dělat, no. Doufám, že se vám video líbilo, aspoň lidi, pokud jo, určitě like. A my se uvidíme někdy příště. U nějakého dalšího pokračování zase z nějaký jiný mapy v Minecraftu. Tak jo, mějte se, čus.